6. Napočítal jsem 6-7 men, který mě trénovali už v dorostu, potom v A týmu. O to je to teď pro mě důležitější, že jsem se s nima potkal v jednom týmu. Jo. Je to 30 let, možná v těchto dnech, kdy jsem přišel na Kladno, bylo mi 14 let a ani ve snu mě nenapadlo, že strávím 20 let, přes 20 let u vrcholního hokeje a můžu jenom poděkovat těm lidem, kteří jsou tady, kteří mi k tomu dopomohli. Já, když jsem byl malej, tak jsem se chodil dívat na zimní stadion. Byl jsem skoro na každém zápase a si pamatuju slova Ivana Hlinky. Když neznáš historii hokeje a neuznáváš hráče, který to hráli před tebou, tak nikdy nemůžeš být kvalitní hokejista. A od té doby, když to vyslovil, jsem vždycky na to si vzpomněl, zamyslel jsem se a něco na to bude, protože všichni tady ty lidi, kteří byli uvedeni do Síně slávy, byli pro někoho, pro nějaký hokejistu vzorem. Já jsem měl spoustu hráčů, kteří byli uvedeni do Síně slávy, byli to moji vzorové, podle kterých já jsem se učil hrát hokej a za to jim děkuju a hlavně mi i vychovávali jako trenéři. Je to velmi krásná myšlenka. Je to hezký, že prostě lidi, kteří tady budou chodit za zábavou nebo za nákupama, tak tady kolem toho denně budou chodit a uvidějí to. Já si myslím, že to je, že to patří k tradici toho kladenského hokeje, že si to ten hokej zaslouží za ty takové úspěchy, které tady měl a prostě včetně teda jako Jardy Jágra, který je prostě největší hokejista z nás, takže já si myslím, že je to krásná taková jako by pro ty lidi vzpomínka nebo taková tradice. No.